Sentinel Hammer, známý také jako Hellbreaker, je zbraň představena v datadisku The Ancient Gods Part 2 pro hru Doom Eternal. Jedná se o velké energetické válečné kladivo sentinelského původu, které slouží jako náhrada za Crucible ze základní hry. Kladivo původně patřilo veliteli Valénovi a lze ho vidět opřené o jeho křeslo, když ho Doomslayer navštíví během jeho vyhnanství v pekle. Když se Slayer vydá na pouť k World Spear, narazí na projekci Valéna, který mu poděkuje za to, že duše jeho syna našla klid, a poté mu předá sentinelské kladivo, aby ho použil v nadcházejících bitvách. Když se Valén objeví jako součást armády nočních strážců, aby podpořil Slayerův útok na Imoru, drží zbraň podobnou sentinelskému kladivu, ale s modrou energetickou hlavicí místo červené. Použití funkce Sentinel Slam sentinelského kladiva na okamžik vystřelí Doomslayera do vzduchu a pak spadne dolů, přičemž kladivo narazí do země a kolem místa nárazu způsobí tlakovou vlnu. Kladivo tak umožňuje Slayerovi napodobit útok Hell Knighta, Dread Knighta a Barona Pekelného, kteří pěstí bouchnou do země. Nepřátelé, kteří se ocitnou v tlakové vlně, jsou buď dočasně omráčeni nebo rovnou zabiti, v závislosti na úrovni jejich zdraví. V obou případech z nich vypadne nějaká munice. Nepřátelé zmraženi ledovými bombami během této doby ztrácejí další zdraví, zatímco z nepřátel zapálením jídůkem nebo plamenometem vypadává další brnění. Sentinel Slam lze použít také ke zpomalení již omráčených nepřátel, například Maraudera nebo Daotha. Tím se jejich stav, Silver Stagger, změní na Gold Stagger, čímž se výrazně prodlouží doba jejich zranitelnosti. Lze ji také použít na obrněné barony, aby se oddálila regenerace jejich zbroje. Sentinelské kladivo se dobíjí ničením slabých míst nepřátel nebo prováděním glory killů. Každé z nich obnoví polovinu nabití. Stejně jako v Crucible jsou i v každé úrovni datadisku červené svítící pick-upy, které lze sebrat a okamžitě doplní náboj sentinelského kladiva. Celkově je sentinelské kladivo všestranná zbraň, kterou lze použít mnohem liberárněji a stylověji než Crucible. Může Slayerovi poskytnout další zbroj, nechat silné nepřátele zranitelné pro odvetu nebo prostě vyčistit arénu od hordy démonů, když potřebuje trochu prostoru. Sentinelské kladivo lze vylepšit dokončením povinné fáze každého eskalačního setkání v datadisku. Na konci datadisku by mělo být kladivo plně vylepšeno. První setkání na World Spear odemkne vylepšení Ammo Boost, které způsobí, že nepřátelé při poškození sentinelským kladivem odhodí více munice. Druhé setkání na Earth Reclaimed poskytuje vylepšení Fire and Ice Boost, které způsobí, že hořící nepřátelé odhodí více brnění a zmrzlí nepřátelé odhodí více zdraví, když jsou zasaženi úderem kladiva. Třetí setkání na Imoře poskytuje vylepšení Extended Days, které prodlužuje trvání omračujícího účinku kladiva. Tak, toto byl celý rozbor sentinelského kladiva. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve kterém se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa nebo streamy budou a další zajímavé informace. Ještě jednou díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.